Dneska bych vám ráda představila nový diář Running Diary pro rok 2025, který je navržen tak, aby vás inspiroval k dosažení vašich běžeckých cílů. Tento diář je nejen praktickým pomocníkem pro sledování vašich pokroků, ale také motivací pro vaše běžecká dobrodružství. A co vše vlastně v diáři naleznete? Hlavně spousty praktických plánovačů, které můžete využít jak pro běžné tréninky, tak pro další sportovní činnosti. Na začátku diáře najdeš praktický plánovač celého roku, který můžeš využít třeba k naplánování závodů, dovolených, dětských táborů nebo třeba rodinných oslav. Dále tu máme týdenní rozvrh aktivit, ať už běžeckých tréninků, jógy, posilky nebo třeba dětských kroužků. Skvělý prostor najdeš v měsíčním plánovači. Zde si můžeš vytvořit svůj vlastní tréninkový plán na míru. Všechny své dosažené výsledky si můžeš zaznamenat v měsíčním tréninkovém přehledu. Klasický týdenní plánovač můžeš využít dle svého. Každý den je rozdělen na dvě poloviny. Jedna polovina je vhodná pro zapisování běžeckých činností a druhou využiješ třeba při plánování sportovních aktivit. Na konci diáře najdeš prostor pro akce, kterých se plánuješ zúčastnit. Můžeš si tak přehledně vypsat všechny závody na následující sezónu. Objednejte si svůj běžecký diář 2025 ještě dnes a buďte připraveni na nový rok plný běžeckých úspěchů.